Ne, že bychom tam toho vystřídali, ale aby byla změna. Tak nám taky něco řekni. No tak samozřejmě, že dneska se jdem podívat, jestli máme nějaký holky venku. Okoukat trošku. Ale teda zatím tady nic moc. Vidíme, vidíme. Pojedeme takhle to. Přes to si když tady někdo bude určitě. Jak je konečná toho metra nebo něco? No jasně. A někoho mluvíme. Jak myslíš, odbalíš někomu? Já určitě. Zaspadíme na první zastávce. OK. A to je jako plán? To už je plán. Dobře. A první, kdo bude na té zastávce, toho musíme dostat do auta. OK, OK, OK. Aby to nestalo ani korunu, co nejmenší úsilí, a aby si pořádně omrdal. Tak to je snad jasný, ne? Jsme v Čechách, ne? Přesně tak. Ale zastávka, vem to. No, je ti jde to. Co to za blondýno? Tady s frajerem, dědek. Tohle, máme to. Ještě to bylo všechno v párech, ale stála tam jedna, ale ty byly moc mladý, podle mě. Počkej, pojedeme se, tak si podíváme na druhou stranu. Tady babka nějaká. Jdeme se na druhou stranu. OK. Tady se otočíme. Ale co to za dorotu? Jo, někdo tam zbyl, ale... Dobrý den. Můžu se zeptat, nechcete někam přiblížit, že bychom vás někam hodili? Ne, to je dobrý, mě to stejně za chvilku jede a už to jede. Fakt ne? To nevadí. A jině? To nevadí, my bychom vás hodili, kam byste potřebovala? Ale tak jako... Ne, to fakt nejde, já fakt to potřebuji jenom kousek. No teď mi vás vezmu kousek, zadarmo. To není problém. Ale co, tak asi jo. Já asi už poběžím za ní. Ne, ježišmarja, tak a nevezme mi kamarádku. Ne, teda mě mává, že si mám pohnout, ale jste moc hodní. Jste sice daleka, ale jste moc hodní. Jste zdaleka a jste sama, když jste tak zdaleka? Jsem, já jsem se rozešla s přítelem a tak tím vás nebudu zatěžovat. Tak pojďte na kafe. Pojďte na kafe s náma. A já nemůžu, já si musím ještě učit. A my vás taky něco naučíme. Pojďte na kafe. Ne, na to kafe, to já se fakt musím učit, to je fakt dobrý. Tak na panáka. Co to drágu je to? Víno. Víno, nechcete víno? Ne, děkuju, možná jindy. Zkuste to jinde. Jo. Pojďte. Ne. Prosím. To je provokatelka. Normálně pojďte dovnitř. Nebojte se. Ne, to fakt nejde, ne. Tady je pizzerka dobrá, kousek. Fakt? Jestli se fakt, že jsem tady teprve chvilinku. Jo, ukážem krásnou pizzerku, dáme si pizzu, dáme vínko. Pohodičky. Pohodička. Já nejsem na to zvykla, aby někdo takhle zastavoval. Ale o nic nejde. Já nevím. Tak mám jít? Jo. Určitě. Tak já fakt nevím. Jo. Já ještě takovýho zás nemám. A na víno je moc brzo. Tak si dáme tu pizzu. Tak si dáme nealko, dáme si džus. Dáme biliár, zahrajeme si biliár. To neumím hrát. Naučíme se. Naučíme. Je to všechno o kouli. A o tágu. Jo, tak. No, já nevím. Ne, to ne, příště, třeba příště. Ne. Prosím, prosím. Moc prosíme, opravdu. No, a kam by, že bychom to vlastně šli? Kousek tady odsaď. Kousek odsaď, tak a pak ale... vás někam hodíme, kam potřebujete. A na jak dlouho by to bylo? Na chvilku. Bobídek, posedět. Ukážem to tágo, ukážem ty koule a ten biliár. No, tak
Jo, no, tak jste mě teda překeceli. Tak pojďte, pojďte. Dobře, pojďte, pojďte. Pojďte dozadu, kvůli světlu. To byla doba. No. Taková doba. Já jsem zvyklá někam srat. No. Jak to? Protože jako, tak to se mi toto stalo poprvé. Já jsem úplně z jinama. Já jsem z Ostravy. Z Ostravy? Tam jsou ty krátký zobáky, ne? No, no, no. Ale já jsem takový cestovatel. Vždycky s rodinou chvilku vidíme tam, potom se jinam, tak no. Tak je fakt, že ty krátké zobáky tam fakt mají, no. Tam jsou krátký zobáky, ne? Jo, ale to je samé, který to je furt, hej. No a co jste říkala o tom, že jste sama? Co se stalo? Jste sama už delší dobu, nebo s přítelem, nedávno, jste se rozešli nedávno? A... Tak jsem začala právě studovat tady, že to bude prostě pro mě něco novýho a tak jako jsem na všechno zatím sama, no. Byla jsem právě jako s kámoškou, že kdy jsme šli právě do pronájmu, ale tak jako nevím, no, to už jsem tady teprve chvilinku. A takže přítele žádnýho nemáte? Co? Takže přítele žádnýho nemáte? Ne, nemám, nemám. A já jsem si všiml, že máte pěkný prsa. Ach, ty si toho mohl všimnout, já mám bez... No byste byla nakloněná. Nakloněná celou dobu. Pa. Já ani po něj, po nich taky koukal. Nevadí vám to, že se takhle ptáme? No, není to moc osobní? Je to nepříjemný, je to trošičku osobní, no. A myslíte, že nám trošku z toho svého soukromí ukážete? No neukážu, a kam to jako jedeme? No ukázat ten, ty koule v biliard. No tak to ne, to já jdu. Ne. Ne, nikam nechodte. Ne, já půjdu, to jako už nejde, takhle. Proč? To je prostě protože, to je prostě, ne vůbec, to já prostě půjdu. Ale víte, jako zamkou. No. Se nedostanu ven. No. Vy jste teda zlý. Proč? Mě jako zamknete v autě, nalákat mě na pizzu a nakonec... No na všechno půjdem. Uděláme takovou dohodu, jo? Budeme si tykat. No, tak... Ukážeš nám ty prsa. A my ti ukážeme ty koule, ten... to tágo.